Zdravím vás, přátelé, já jsem David, a.k.a. Dorax Fiftu a v tomhletom videu si ukážeme, jak texturovat podstavce na vašich modelech. Tuhle tu základní techniku vytváření podstavců bych, ano, sice zařadil do základních technik, ale možná bych to označil jako trošičku pokročilejší, ale žádný strach, je ve finále, to zvládne úplně každý. S radostí říkám, že spousta technik, včetně téhle, je easy to learn, ale hard to master, protože kreativitě se meze nekladou a můžete s tím ve finále vytvořit obrovské divy. V tomhle videu se podíváme na texturové barvy, které vytvářejí, jak už název napovídá, texturu nebo relief vašeho modelu nebo podstavce, na kterým ten model stojí, a většinou celou tu vaši práci podtrhne. Ono většinou, když ukážete nabarvený model, tak většinou první, co divák vidí, tak jsou výrazné kontury, takže většinou to bývá obličej, zbraň, většinou třeba nějaká čepel, nějaká výrazná zbroj a hlavně, na čem ta miniatura stojí. A byla by škoda, kdyby to byla pouze jenom taková černá placka, na které nic není. Ona, ta textura na tom podkladě, dodá takovou zvláštní atmosféru, nebo jak jsem říkal, celou tu vaši práci podtrhne a zasadí tu vaši miniaturu do nějakého prostředí a ještě více to vynikne. No a my si v tomto videu ukážeme, jak na to. Nanášení texturových barev, i když ona to není úplně barva, je to spíš taková hmota, tak nanášení texturových hmot je velice jednoduché. Vezmete podstavec a prostě to tam nanesete. Pro účely tohoto videa budeme nanášet textury na samotné podstavce bez miniatur, ale doporučuji vám dávat tu texturu až poté, co tam tu miniaturu nalepíte. Protože kdybyste tam dali nejdřív texturu, tak se vám velice špatně nebo minimálně obtížně bude ta miniatura lepit na tu texturu a taky je dost možný, že by se vám časem mohla ta miniatura odlepit a to přece nikdo z nás nechce. Texturovou hmotu budete nanášet, nebo respektive můžete ji nanášet starým štětcem. Já jsem to tak dělal, ale ve finále zjistíte, že ten štětec pak drží víc té textury, než byste chtěli, a nějak se s tím patlat, no, je to otrava. Tak buď si můžete pořídit od Citadel absolutně předraženou špachtli, která je ideální a určená pro tuhle texturovou techniku, anebo, což je moje velice oblíbená technika, zajděte do nějaké kavárny, do nějaké dobré kavárny, dejte si kafe a oni vám k tomu dají míchátko. A to vám bohatě stačí. Těch textur je hned několik, každá má své vlastní efekty, my si tady sice neukážeme všechny, ale ty nejstěžejnější ano. Já si myslím, že dost bylo teorie a můžeme se vrhnout rovnou na to. Úplně klasická texturová barva je Styrland Matt. Zároveň nevím, jestli bych si dovolil říct, že nejpoužívanější, ale rozhodně patří mezi těm klasickým. Tak, aplikujeme tak, že vezmeme naši špachtli z kavárny, otevřeme a nabereme opravdu co nejvíc té hmoty. A přímo naneseme na podstavec. Já to udělám tak, že si naberu opravdu té hmoty hodně a až potom to teprve budu rozprostírat. Takže si opravdu naberte, kolik zrovna budete chtít, kolik budete potřebovat. Nebojte se tam toho dát o něco víc, než by na první pohled stačilo. Ono u těch texturových barev, když tam toho dáte opravdu málo, nebo zase vycházím z vlastní zkušenosti, když jsem tam toho dával málo, tak to bylo takové nemastné, neslané. Zase teď se mi to na ten podstavec nanáší podstatně snáz, než kdyby tam byl model. Tam musím dávat pozor, abych ten model nezamazal. Tak a teď to rovnoměrně rozetřu. Jakmile to rozetřete, tak já doporučuji ještě to párkrát takhle načechrat, ať už tou špejlí, nebo klidně můžete použít nějaký starý štětec, který do toho udělá takové vpichy, nebo takové, no, víc to zdrsní ten povrch. A bude to vypadat jako více přirozeně, nebo více tak jako, zkrátka nakypřeně. No a to je všechno.
Tyhle ty texturové barvy často vyžadují velké množství času na zaschnutí. Opravdu doporučuji, než s tím budete cokoliv dál dělat, tak to nechat opravdu pořádně zaschnout. Já jsem si někdy pomohl tím, že jsem na to nastavil fén a pustil jsem ho opravdu na tu nejteplejší, na ty nejteplejší proudy a takhle jsem to nechal třeba 10 minut a ono to tomu výrazně pomohlo. Nebo teď je léto, svítí slunce, takže to vystavte někam na sluneční svit a ono to zas o něco popožene, to usychání. Špachtli si několikrát otřeme, samozřejmě nezůstane úplně čistá, to je jasný, to by musela být plastová, třeba zrovna s tou od Citadel by to šlo, ale jak říkám, tato špejle, míchací špejle z kavárny je úplně ta nejlevnější varianta a máte ji většinou zadarmo. Teď se podíváme na další barvu, nebo na další texturovou hmotu, která je Armageddon Dust. Tato simuluje, jak už název napovídá, jakési písčité krajiny, nebo krajiny, kde převládá písek, takže opět úplně tím samým způsobem si to naneseme na podstavu. Stavec. Připomínám, je opravdu důležité to rozetřít, trošku tomu dodat takový jako drsnější povrch, takže se nebojte to trošku poplácat, ať to není úplně rovná plocha a nechte to samozřejmě pořádně zaschnout. U těch textur mě napadá, že se to dá velice ozvláštnit už v tomhletom procesu tím, že dokud je ta textura ještě tvárná, jako vlhčí tvárná a obecně měkká, tak do ní můžete zapíchat různé části třeba přebytečných modelů a udělat z toho takové provizorní bojiště. Ono, když to tam necháte, zapíchnete to tam a necháte to zaschnout, tak to tam celkem obstojně drží. Takže to můžete nabarvit jako rozházené bojiště, nebo můžete tam naházet nějaké kamínky, anebo můžete vzít písek z jakéhokoliv pískoviště nebo od řeky a posypat to tam a zas to o něco víc obohatit. Následující tři texturové barvy nebo texturové hmoty tak budou speciální, protože tyhle ty jsou zaměřené na praskací efekt. To znamená, že to simuluje atmosféru nějaké vyprahlé pouště, kdy chodíte po rozpraskané zemi opravdu hodně vysušené. U tohohle se postupuje následovně. Protože to je víc tekutá barva, tak to opravdu zkuste to protřepat, co to jenom jde. Protože tam jsou další ingredience, které jsou součástí té hmoty a my samozřejmě nechceme, abychom to měli vysedimentované. Vezmete vaši bejsku nebo podstavcovou, nebo no zkrátka podstavec a teď tam ten krém, protože tohle to už má trošku jinou strukturu, ta barva, nebo hmota, tak ten krém nanesete na podstavec. Snažte se tam toho nanést opravdu hodně. Opravdu se toho nebojte, dejte tam pořádnou vrstvu. Platí tady pravidlo, že čím větší vrstva, tím víc je ten efekt rozpraskání znatelnější. Takže opravdu se tam toho nebojte dát hodně. A taky tady platí pravidlo, ať je to spíš rovnoměrné. Protože když to bude tenčí ta vrstva, tak to rozpraskání nebude zas takové a my chceme, aby to mělo pokud možno co největší efekt. Vypadá to trošku jako takovej piškot a teď to necháme zaschnout. Tyhle ty texturové barvy schnou opravdu dlouho. Nebojte se, když třeba i po 15 minutách neuvidíte žádné znatelné efekty, ono to opravdu vyžaduje třeba, já nevím, já jsem tomu dával třeba hodinu, nebo dával jsem tomu klidně i víc, klidně přes noc jsem to nechal vyschnout a pak ráno uvidíte ten finální efekt. Asi zase očistím špachtly, alespoň sporadicky očistím. Úplně na stejný princip funguje barva Martian Iron Earth, která, přesně jak jsem říkal, funguje úplně stejně, akorát simuluje Mars efekt, nebo povrch Marsu, nebo jakékoliv rozpraskané duny, které jsou zbarvené víc do červena. Takže zase úplně stejný postup jako předtím, plácneme tam pořádnou vrstvu. Mně se to teď nanáší poměrně snadno, protože na tom nemám žádný model. U těch z vás, kteří to budou aplikovat ještě s modelem, tak se u toho budou víc kroutit, protože to budou dávat jako pod ten model, obkroužit nohu toho modelu a samozřejmě se ten model snažit co nejméně zaprasit. I když
taky neuškodí občas nějakou texturu dát na ten model. Aspoň to vypadá víc dynamicky, že se ten model nebo ten bojovník v tom daném terénu pořádně vyrochnil. Opět nechám schnout několik hodin, ideálně. A třetí barva, Mordant Earth, která funguje úplně stejně, akorát, že to není ani hnědá, nebo béžová, ani oranžová barva, ale máme opravdu černou, temnou půdu, která má rovněž praskající efekt. Takže zase nanesu, vypadá to pomalu jak pasta na zuby, je to opravdu takový jemný krém. Zase rovnoměrně rozetřu. U těchto těch terénů je skvělé to, že spoustu různých ozvláštění, jako jsou kameny, písek, větvičky nebo kusy suchého listí, tak můžete najít venku. A máte to zadarmo. Samozřejmě můžete jít do hobby marketu a tam si nakoupit různé texturové doplňky nebo různé příslušenství, jako jsou kamínky a lístky, ale pamatujte na to, že obrovské množství materiálu tak máte venku. Stačí jenom jít a někde si to ulovit. A pak takovou speciální texturovou barvou nebo texturovou hmotou, tak je Valhalla Blizzard, což je opravdu, dalo by se říct, že může to být základová textura, ale zároveň to může být i taková doplňková, že můžete nejdřív dát takovou pevnější texturu, dejme tomu nějakou hliněnou, a až potom na to dát Valhalla Blizzard, protože se jedná o sníh. Vůbec to nemusíte protřepávat, stačí to nabrat a tahle ta textura má takovou opravdu hrudkovitou konzistenci a je taková opravdu tuhá. Takže vám nepůjde úplně dobře rozetřít, ale to ani není účel, protože to má simulovat hrudky sněhu. Může to sloužit jako samostatný terén, ale zároveň to může sloužit i jako skvělý doplněk pro již existující terén. Ať už třeba hrajete za Beastclaw Raiders, nebo dejme tomu třeba za Space Wolves, který se často pohybují v zasněžených krajinách, tak Valhalla Blizzard je skvělou variantou pro sníh nebo jakékoliv ledové krajiny. A nemusíte to samozřejmě aplikovat jenom na podstavec. Můžete to nanést přímo i na model, abyste třeba ji zvýraznili nebo dali takovou indicii, že model je zasněžený a že se pohybuje zejména v chladnějších prostředích. Stejně jako pro všechny texturové barvy platí, nechte to pořádně zaschnout. Ono, teď se to možná nezdá, ale i ten sníh potřebuje zatvrdnout a vznikne z toho opravdu taková jako solidní hmota. Tak já to taky trošku načechrám. To bychom měli. Těch textur je samozřejmě mnoho a to je o důvod více objevovat různé efekty a případně nějaká další ozvláštnění. Tak, já si myslím, že máme naneseno a teď nezbývá nic jiného než čekat a pak se kochat, co nám z toho ve finále vyšlo. Já třeba osobně třeba na tuhle texturovou barvu, tak potom lepím různé travičky, nebo jak už jsem říkal, rvu do toho různé další kusy modelů jiných a vytvářím z toho provizorní bojiště. Samozřejmě můžete na to použít klasické barvy po zatvrdnutí, na to použijete klasické barvy, base, shade, layer a můžete s tím pracovat dál. Možností je opravdu mnoho. A to bylo pro dnešek všechno, přátelé. Já si myslím, že už teď vás napadá, jak byste mohli různé podstavce ozvláštnit a o tom ta modelařina přesně je. Dejte nám vědět do komentářů, co jste používali za texturu, na jakou miniaturu jste to používali a případně se pochlubte, jak to ve finále dopadlo. Budeme rádi za 4 jezdce apokalypsy, to znamená like, odběr, zvoneček a sdílení ostatním modelářům, nebohým duším, který ještě neupadli do tohohle všepožírajícího koníčku, ale ne, opravdu je to super. Já se s vámi teda pro dnešek loučím, přeju co nejvíce nabarvených miniatur a Warhammer for Life. Ahoj.